Hele, točím. Jedeš první? Já si ještě vymuchám pysok. Má to sedu. Má to, protože nesmím položit nahodou. Ze všeho vyvidíme, kde bude realita, no. Budeš cvakat, jo? Tak jo, hele. Ty vole. To je hrozná, hrozná kravina. Večer sledí, tady Erža, vítám se do Amerika. Tady André z týmu. André mě poslal do svého regionu. Takže mi nějak tady svoji frekvenci. No nic, nevězdí. No, podíváme se teda tady někam do lesu. André tady má nějakou takovou svou vyzkoušenou trať. Uděláme nějaký pěkný záběry. Uvidíme, co z toho bude. Za plotem byla prudká doleva. Prudká doleva za plotem. Hele, ale je mokrý, on docela drží. A no, to je pravda. Tyhle, to je jak na houšťáku, no. Ježišmarja. Tyhle, slyšíš ty kotouče? Jo. Ty bláho. No. Ale dobrý, vyfoukalo se to. Hele. Ježišmarja. Ty pičo. No jako. No. Ty vole, vůbec. Nedrží to. I když jak je to mokrý, je to možná lepší. Je to on něco lepší, než je to mokrý, jo. No, pěkný. No, tady to houpe a můžu do chvíli 45. Jo, to je tohle, aha. Tak pojď to rozjet. Je to suchý pěkně, to je to dobrý. Vidím. Je to ulítlo trochu. Bohužel to nemám, ale tyjo, Andrej tady se rozsekal jak svině, ty vole, tady má do stromu jel demič, ty vole. Je celý naštěstí, ale ty vole, to je škoda, že to nemám. No. Ale jako pěkný demič do stromu tady, ty vole. Ty jsi nadal čelem, vej, přímo jako, víceméně. No, nebo tím, no. Nemáš to odřený? Odřený? No jenom trochu. Škrabančíky. To je od toho, no. No. To je určitě od toho, no. Jo, už chápu. Jo, vidím. Koukám. Už mi to podjelo. No, dobrá stovka. Pěkný. Výživná trať. Tak jo. Jasné. Tak jo, takže teď jdeme nějakou techničtější část. Uvidíme, co z toho bude. No, jako. Tak
pěkně, pěkně. Už je to ale parádní. Ty vole, jaký drift tady hodí. Wow! To je džungle. Ty vole, co to bylo? Ty vole, Andrej, co to bylo? Já jsem čekal cokoliv, ale ne, že to bude džungle, ty vole. Au. Dobrý, dobrý. Já jsem žil prů, že ho najednou koukám. Pane, kde je cesta? Koukám. To bylo vidět, protože jsi tam málem slítnul. Ty vole, tady jako dobrá zkouška, aby člověk nasletěl do rybníka. To nebylo původní. Jo. A potom prdělali tuhle novou. Tak je dobrá. Tak to je dobrá docela. Až na ten rybník jako jo, hele. Já jsem neviděl vůbec ty kořeny. Tak teď pojedeme nějakou úplně neznámou trasou, kterou nezná ani Andrej pořádně. Takže o to víc nás to samozřejmě zajímá. Ale jako... Zatím to vypadá příjemně. Nic jako extra zrád, no ale... Hele, když to člověk si na to stoupne a rozjede to. No jo, pěkný. Lehčí převody spíš. Mám to. Okay. Mám to. Já to vyhnu tomu okrému písku. Já to viděl, no. Můžu. Co to bylo? Trošku jako větší, no. Ty vole, co to je za džungli? Jsme na slunce. A co to zjí tady takhle? Je tady nějaký ten? Trošku přitáhnou auta. Dobrý! Dobrý! Jo. Pěkně. Hop, jo. Jo. Ty vole. Jo. To bylo lepší. Dobrý, šlo to. Tyhle, to je drift jak baborákem, vole. No, jasně, no. Jo, a už to šlo, vej. Jo. Ok. Tady jo. Tak jo lidi, tohle by bylo všechno pro tohle video. Doufám, že se vám tady Andrej líbil. Je to super sportovec, super jezdec. A vůbec nebourá. Je, super. No, nicméně určitě dejte vědět, jestli se vám Andrej líbil. A nebudu vás zdržovat. Mějte se, čus.